Měsíc utekl. Radžniš je zpátky v siderických kompasech. Tak. Já jsem se tady trošičku zmoralizoval, než jsem začal natáčet. Říkám, co můžu, co nemůžu říkat. Už je to tu zpátky. Ne. Člověk teď váží skutečně jakoby každé slovo, aby nevyvolával zbytečnou paniku, že? Tak to je jediné, co jsem tady řešil. A konec konců, jako vždycky, podívám se do karet a karty ukáží, co bude, co nás bude čekat. No. Tak jo. Měsíc prosinec je před náma. A já tady mám karty Andělů Hvězdného Avalonu. Ne, že by mi trošičku srdce nebušilo, abych pravdu řekl. Uf. A také je zajímavé, že když tady sedím s váma, tak mi jako dopláče. A ne, že by mi bylo dopláče předtím, abyste mi rozuměli, jo? Ale energie toho prosince, jako kdyby čistila srdeční čakru, jako kdyby se uvolňovaly smutky, jako kdyby byl trošičku ten podzim šoupnutý do zemi, ty dušičky šoupnuté do zemi. Asi to nebudou ty nejveselější Vánoce. Už hovořím o Vánocích, ale mluvím o celém prosinci. Agachas Daffeciel. Agachas Daffeciel. Co bys mohl změnit jedinou myšlenkou? Medituj na hojnost. Vizualizuj si vše, co chceš. Žádej upřímně. Odpoutal jsi se od mnohého. Duševní cesty, emocionální cesty, fyzické cesty. Napojil ses na vyšší moudrost. Takhle to zní, že to bylo. Ale ono to bude v tom prosinci. A já tam v tom hvězdném Avalonu cítím u mnohých jako lidí návrat, jako návrat do hvězdného Avalonu. Jako kdyby jsme se dívali tou kartou do jiné dimenze, jako kdybychom se do ní tak jakoby propadali. A to odpoutání se může být i ta tranzice některých lidí. Já neříkám, že se to bude týkat přímo vás, ale bude se to dotýkat vašeho okolí přirozeně. A znovu mi to tam táhne, jako mluvu o tom. Jako mluv o tom, že se lidé jakoby vrací domů, nebo že se budou vracet do míst svého srdce, nebo do míst svého původu, nebo že se budou vracet do náruče matky zemi, nebo že půjdou za vílama, nebo hovoř o tom, že není od věci jako protáhnout vnímání existence. Hodně mě tam chodí tmavě zelená léčivá barva. Hodně mi tam chodí merlinovská energie rozpustit strachy. A strachy rozpustím ten moment, kdy se podívám těm strachům do tváře a kdy se je nebudu bát pojmenovat. Tak, když jsme u těch strachů, tak já si tady vytáhnu karty truchlení. Máme tady v balíčku. Takže z čeho máte největší strach? Nebo z čeho budete mít? Tady ta karta vypadla. Modlitba za tebe. No, modlitba za tebe zní, jakože v ní není obsažen strach, ale já musím říct, že jsem to měl na jazyku předtím. Modlitba za tebe. Každý ten moment, kdy se budu modlit,
Tak musím mít zcela jasno, že se modlím s nějakým záměrem, který nemá za cíl popřít strach, který mám. Nemá za cíl udržet si něco. Protože si dokážu představit, že v době, kdy kolem umírá hodně lidí, dokážu si představit, že ze strachu si najednou někdo vzpomene, že modlitba by mohla pomoct. A bude to modlitba typu: Pane Bože, neber mi ho, já se budu o něj starat, já se budu... A místo toho, aby tam byla modlitba typu: pokud se chce uzdravit jeho duše, pokud se chce jeho duše vrátit, tak tady vytvářím prostor, aby mohla, a pokud chce jít do světla, tak ji vytvářím prostor, aby do světla odešla. V téhle modlitbě není strach. Není strach z té smrti. Jo, takže tam je cítit v tom měsíci prosince jako snahu tahat zpátky ty lidi, kteří třeba chtějí jít pryč do svého hvězdného Avalonu. Jo. Takže je tady prostě přítomný strach ze smrti. Je. A skrývá se hlavně, nebo je viditelný a bude pro vás viditelný moment, kdy se půjdete modlit. A budete se chtít pomodlit za toho druhého. Nevím, chodíme si tady ty karty uložit zpátky do krabičky, jakože jsme se podívali. To je zajímavý. Někdy u těch karet truchlení. Protože já si neuchovávám krabičky od karet, jako od těch svých, ano, to je pravda, ale já si ty karty normálně zagumičkovávám a jenom karty truchlení mám takhle jakože v té krabičce. A to jsou snad jediné karty, které v té krabičce mám, a že těch karet mám. Asi mají mít tu čest. Tak. Jak nahoře, tak dole mi chodí. Jak nahoře, tak dole. Potrestaná pícha, nebylo to tu už. Nebyla tu potrestaná pícha minule. Já si to teď nevybavu, abych pravdu řekl. Já těch karet navykládám. Potrestaná pícha. Princip nahoře obklíčení, princip dole úkryt. Pro následování, potrestaná pícha. No, možná to bylo v kartopádu, v černým. To je zkrátka karta, která odpovídá lockdownu, která odpovídá tomu uzavření, být doma, pocitu, že mě někdo pronásleduje. No, kde by ne, když si tadyhle sundám roušku. Jo, je to ten způsob, ale ve výsledku potrestaná pícha zase poukazuje na to, jak těžké je pro ego jako být v té pozici toho trestaného. A ten moment, kdy začnu zvedat prst a poukazovat na někoho jiného, no tak už se jako vzdaluju moudrosti té karty. Já vlastně jako kdybych si měl připustit, že to, co se děje obecně jako v té společnosti, že je to vlastně forma trestu za chyby, které jsme udělali. Já, který jsem udělal, vy, ty, kdokoliv jiný. A nemusí to být nějaké viditelné chyby. Je to jako ten způsob trestu, kdy, když se nikdo nepřizná, tak za to budou moct všichni. A tenhle ten trest, jako kdyby byl plánovaný z hůry. Jo, že vlastně oni nás chtějí jakoby z hůry obklíčit. A my se ukrýváme, my nechceme převzít jako odpovědnost a připadáme si pronásledovaný. Tím božím trestem, když to takhle pojmenuju. Nevím, proč mi to tak chodí. No, nikdy bych si nemyslel, že tyhle ty slova budu říkat, ale jako je to potrestání té pýchy. A u každého je to trošku něco jiného a v kolektivu je to něco jiného. Takže bych řekl, že to, co se děje, v mnoha různých ohledech řeší duchovní pýchu a pýchu lidskou.
A je to ozdravné. Je to ozdravné. Potrestaná pýcha. Jako, tak si to přiznejme, kdo by chtěl zůstat jako v pocitu, že udělal něco špatně. Každý se bude chtít vyvlíct z toho pocitu. Nikdo nebude chtít převzít odpovědnost za to, co se děje. A teď jako kdyby tahle ta karta říkala, podívej se. A můžeš si myslet, že to, co se děje, je chyba politiků. Můžeš si myslet, že to, co se děje, je prostě příroda. Můžeš si myslet cokoliv. Ale zkus se vrátit do centra, a teď ne do srdce, ale do centra svého bytí. Zkus se tam vrátit. Nemusíš vědět, kde to centrum je. Prostě jdi dovnitř sebe, jdi nejhlouběji, co dokážeš. Propadni se do nejhlubšího svého středu. A buď v něm. A posaď se tam, třeba na takovou léčivou židli. Zelenou, jako kdyby tam byl takový zelený nefritový trůn. Který tě uchytí, abys v tom středu zůstal. Buď v něm. Buď v něm po celou dobu příštího měsíce. Už teď si do něj sednul a už se z něj nezvedneš. Jsi tam a nemůžeš vyjít ven ze svého středu. To byla jako velmi silná energie. Která mám pocit vás teď zakotvila ve vašem nitru a jste tam, i když možná teď si máte pocit, že proti své vůli, že jste tam být nechtěli. Jsem ani netušil, že to přijde, ale chodí mi teď vytáhnout knížečku, ve které se o nefritu píše, jenom vám nevím přesně kde, tak mi dejte chvíli. Je to v mahjongových kartách, ale nevím, jaký má číslo ta karta. A mně přijde, že si k tomu nefritu máme něco přečíst, že nefritový trůn, koho by to napadlo? Nefrit. No jo, a přijde mi, že teď tam došlo jako k ukotvení, k tomu vědomí, že jste jakoby přikotvený k tomu nefritovému trůnu a ona vám to bude pomáhat. Protože vám to zamezí vlastně v tom vyhnout se té odpovědnosti osobní, osobně duchovní. Takže vám to zamezí v tom ukázat. A mělo to podobnou energii teď toho obklíčení, jestli jste si toho všimli, že jste neměli jako na výběr. Já taky ne teda, tak jsme v tom všichni spolu. Tak, nefritový trůn, nefrit, nefrit, nefrit. To bude určitě někde na začátku jako na schvál, vždycky to tak bývá, že jo? Nefrit, nefrit, nefrit. Kde pak ho máme? Možná, pokud máte něco doma z nefritu, jako vzít si to jako takovýho pomocníka, dát si to na oltář. Nefrit. V Číně je nefrit ceněn nad zlato. Když se vydobude ze země, je to jen neživý kus kamene. Svou hodnotu získá, a když se surový kámen díky práci a dovednosti lidí promění v cenný předmět obdivovaný i císaři. A nefrit navíc nerezaví, nebledne a nepodléhá zkáze, je to věčný poklad. Proto nefrit symbolizuje usilovnou práci směřující ke vznešenému cíli. Představuje trvalé hodnoty dlouhého přátelství, dlouhověkost a smysl pro spravedlnost. A teď mi chodí přečíst, co znamená nefrit v pozici střed, protože ten nefritový trůn byl vlastně ve středu.
celkově říká, že nic se nestalo nadarmo a že pilná práce přinese trvalou odměnu. Ty, kdo si myslí, že už nedokážou zvládat životní problémy, protože jich je jich příliš, Nefrit nabádá, ať jste vytrvalí, nebo ať jsou vytrvalí, protože nakonec dojdou uznání. Těm, jejichž osobní vztahy procházejí těžkým obdobím, připomíná, že spojení, které se těžko navazovalo, se i těžko přerušuje. Lidé s finančními problémy jsou vedeni k ještě větší vytrvalosti, protože odměny nejsou v dohledu ještě, ale k tomu, kdo bude trpělivý a odhodlaný, se vyplatí mít chvíli strpení a počkat. V otázkách týkajících se zdraví je třeba snášet současnou situaci statečně, protože věci se časem zlepší. A teď tady ještě zajímavá věta. Nefrit může považovat za negativní pouze lenoch, protože ukazuje, že překážky vnitřní spokojenosti jsou způsobeny jen vlastní neochotou čelit realitě života a věnovat se práci. No, hustý, co? Tak jo. Já myslím, že takhle to pro začátek stačí. A teď mi chodí, že u výkladu, které teď uvidíte, bude vždy důležitá ta středová karta. A nebo ta, kterou budu na střed dokládat. Tak jo. Užijte si svůj výklad a vnímejte ho jako posezení ve vašem nefritovém trůnu. Ahoj, já zdravím kozorohy, tady zrozence od 19. ledna do 12. února a uvidíme, co nám tady dneska vyjde v kartách. Co nám dneska vyjde, ale co nám vlastně vyjde na měsíc prosinec. Jo. Mějte na paměti nefritový trůn ve svém srdci, na kterém máte sedět jako přiklovaní. Dál už ukáží karty. No. Co v tom vidíte? Mě tady hodně chodí, když se jakoby na to ladím, nebo když se na to dívám, tak mi hodně chodí, dřív než kdy jindy, vlastně dřív jindy jsem se tím vůbec nezaobíral. Tadyhle máme ochranou duhu. Ochranou duhu, která chrání pana Rohlíčka s paní Rohlíčkovou. Ale tentokrát mě hodně jako přitáhlo pozorností to narušení.
které jako za normálních okolností v tom nevnímám, ale teď úplně vnímám jako, že narušení ochrany určitého, no spíš ani nechce se mi říct vztahu, je to prostě narušení ochrany. A teď, když si to vezmeme, tak nad tím máme mírnost, kde máme ty hodiny, ve kterých je zavřený pan Rohlíček. A teď je tu ta narušená ochrana. Je to jako kdyby tadyhle někdo bouchnul do těch hodin a udělal do nich díru. A najednou tu je pan Rohlíček mimo bezpečný prostor, kde si můžeme říct, to může představovat karanténu, to může představovat jako, že jsem zavřený doma. A najednou je mimo bezpečný prostor, opírá se o meče a krvácí, protože je rozepřený rukama a nohama a drží se těch čepelí. A tohle to všechno je jeho krev, která jakoby vytéká. Takže tady je jako kdyby narušení té jako ochrany. I mi to tvarem teď připomíná jako roušku. Jakože nedostatečnou ochranu. Tady vidím v těchto dvou kartách něco, co sleduju v televizi. Tady máme věšteckou kouli v ruce pana Rohlíčka. On se do ní dívá. Je to jako kdyby se tady díval do televize na přednes nebo na nějaký projev státníka. A má to dost bezútěšnou atmosféru. A také tady je dost vidět, že tu je někdo třetí, kdo rozbíjí konkrétní vztah manželský. Nebo takový vztah, který trvá třeba 10 roků, jo? A povede se mu to. Jo, je tu rozbití prostě manželství nebo toho vztahu. A nejde o definitivní rozchod, který tady je teda taky naznačený, ale jde tu o prolomení té důvěry, té důvěrnosti, té intimity. Ten rozchod je pak už jako důsledkem. Ale vlastně ty karty akcentují tu ztrátu té důvěry. Absolutní. A co mi tam chodí nejvíc, že někdo pošlapal jakoby moje saténové prádlo, když to tak řeknu. Jo? Takové, které je jemné, které si opečovávám. Někdo vtrhnul do mé svatyně. Je tu velmi silná jako nepřízeň počasí, nebo počasí, chodí mi počasí, která má vliv na určitou cestu, na kterou se vydáte. Na cestě, kde sbíráte hodně odvahy. Tady by se mi chtělo říct pozor na aquaplaning, pozor na předčasné mrazíky a námrazu a led, když pojedete autem. Ale i obecně mi přijde, jakože nepřízeň počasí podmínek dost ovlivní i cíl vaší cesty. Jako nejenom ten průběh. Centrální karta, ta, která představuje střed
a nefritový trůn. Představuje tedy televizi, potažmo představuje telefon, potažmo představuje nějakou věždbu, potažmo představuje nějaké mé plány, ideje, které mám ohledně své budoucnosti. Když se podívám do středu, tak tady vnímám tu nefritovou barvu a vidím, že se jí musím přidržet. Jako jednou rukou se držím a jednou rukou držím koule a dívám se do budoucna. Jednou rukou dělám logické a bezpečné kroky a druhou rukou dělám něco, co není úplně tak bezpečné a co nepřináší ve výsledku dobré. Čas mnoho ho nemáš. Musíš si pospíšit. Když jsi naposledy radostně křičel, probuď v sobě vnitřní dítě. Nechej ho radovat. Raduj se a dej o tom vědět. Uspořádej oslavu, i když nic neslavíš. Kup si něco hezkého na sebe. A je zajímavé, že karta pojmenovává všechno, co v tom výkladu není. A taky, když tady vykládám pro vás, tak musím říct, že je to jako kdybych seděl na jehlách. Jo, pořád se tady vrtím na židli, to musíte slyšet, to moje vrzání tou židlí. Jo. Já obvykle ji vržu dost sám o sobě, ale teď mi to přijde úplně, jak když mě někdo bere na nože de facto. Jo, že i ta osmička mečů tady je, jo, ještě jako když mě někdo bere na nože. Nebo mě někdo bere na hůl. Čas, mnoho ho nemáš, což mě vede k tomu, že tady mám vytáhnout kartu truchlení. Jedním slovem, to mě tady vede celou dobu, mluvit velmi jako stručně. A stejně tak máte mluvit i vy, velmi stručně a výstižně. A já se budu těšit příště. Pa, pa.